Příští zastávka – výstaviště Letňany. Příští zastávka je na Znamení. Výstaviště Letňany. Příští zastávka – Boletická. Příští zastávka je na Znamení. Boletická. Příští zastávka – Rychnovská. Rychnovská. Příští zastávka – Staré Letňany. Staré Letňany. Příští zastávka – Avia Letňany. Příští zastávka je na Znamení. Avia Letňany. Příští zastávka – Krausova. Krausova. Příští zastávka – Trutnovská. Příští zastávka je na Znamení. Trutnovská. Příští zastávka – Obchodní centrum Čakovice. Obchodní centrum Čakovice. Příští zastávka – Za Avií. Příští zastávka je na Znamení. Za Avií. Příští zastávka – Cukrovar Čakovice. Příští zastávka je na Znamení. Cukrovar Čakovice. Příští zastávka – Nádraží Čakovice. Příští zastávka je na Znamení. Nádraží Čakovice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka ke stadionu. Ke stadionu. Příští zastávka náměstí Jiřího Berana. Náměstí Jiřího Berana. Příští zastávka Čakovice. Čakovice. Příští zastávka u Bílého mlýnku. Příští zastávka je na Znamení. U Bílého mlýnku. Příští zastávka Králova. Příští zastávka je na Znamení. Králova. Příští zastávka Třeboradice. Třeboradice. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Příští zastávka Králova. Příští zastávka je na Znamení. Králova. Příští zastávka u Bílého mlýnku. Příští zastávka je na Znamení. U Bílého mlýnku. Příští zastávka Čakovice. Čakovice. Příští zastávka náměstí Jiřího Berana. Náměstí Jiřího Berana. Příští zastávka ke stadionu. Ke stadionu. Příští zastávka nádraží Čakovice. Příští zastávka je na Znamení. Nádraží Čakovice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Cukrovar Čakovice. Příští zastávka je na Znamení. Cukrovar Čakovice. Příští zastávka Za Avií. Příští zastávka je na Znamení. Za Avií. Příští zastávka Obchodní centrum Čakovice. Obchodní centrum Čakovice. Příští zastávka Trutnovská. Příští zastávka je na Znamení. Trutnovská. Příští zastávka Krausova. Krausova. Příští zastávka Avia Letňany. Příští zastávka je na Znamení. Avia Letňany. Příští zastávka Staré Letňany. Staré Letňany. Příští zastávka Rychnovská. Rychnovská. Příští zastávka Boletická. Příští zastávka je na Znamení. Boletická. Příští zastávka výstaviště Letňany. Příští zastávka je na Znamení. Výstaviště Letňany. Příští zastávka Letňany. Letňany. Přestup na metro C. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.